Zdravím, já bych se dneska chtěl věnovat takovému nepřímému pokračování Ravenloftu s podtitulem 14 Possession a tím je Ravenloft s podtitulem Stone Prophet. Stone Prophet bývá obecně hodnocen o něco lépe než 14 Possession. Důvodem je výrazný pokrok v grafickém zpracování hry. Ta hra opravdu všechno to, co bylo ve 14 Possession dobré, tak tady je ještě jakoby vyšperkováno o něco více. Ale třeba z mého pohledu, já 14 Possession hodnotím lépe kvůli atmosféře, která mi v něm sedla mnohem lépe. To prostředí té pseudo Transylvánie, upírská tématika. On totiž Stone Prophet jde zase trošku jiným směrem. On už nemá takový ten atmosférický náboj toho 14 Possession, ale zase je to jedna z mála her a na poli těch počítačových RPG možná hodně vzácná, která obsahuje tématiku starověkého Egypta. Jinak, když už jsem zmínil, že se jedná o jakési nepřímé pokračování, ono je to příběhově propojeno, pořád se nacházíte jakožto součást stráže v tom knížectví El Turiel, sloužíte Lordu Deltovi, a mezi tím, co jste pořešili Štráda von Zarovič, tak se objevila nová hrozba, došlo k novému průniku toho světa Ravenloftu do té materiální sféry toho světa Forgotten Realms. Jinak já ještě jenom v rychlosti připomenu, já bych se tady dneska nechtěl už příliš zabíjat nějakých podrobností nebo se moc rozpovídávat kolem, ale El Turiel, pokud budete na mapě Forgotten Realms hledat, tak budete asi hodně překvapeni, jak blízko tato lokace leží třeba vůči Baldur's Gate nebo Amnu, známých ze série, právě ze stejnojmenné série Baldur's Gate. Ono ostatně, pokud se třeba podíváte na datadisky Neverwinter Nights 2, tak vlastně tam se přímo na té náhorní rovině nebo těch barbarů přímo v té lokaci těch temných, kde se vychází, nachází ta temná, teď abych toho nesplet, ta stínová dimenze, tak vlastně tam už jste hodně blízko, takže pořád se v rámci těch her pohybujete na velmi podobném území nebo velmi blízkém území. A teď jsem málem zapomněl, co jsem chtěl říct. Jo, samozřejmě, protože jde o to, o nepřímé pokračování, tak tady přichází na řadu možnost importu postavy, nebo respektive postav té vaší družiny. Samozřejmě importujete jenom ty dva svoje charaktery, nebo vůbec svoje charaktery, které jste si vytvořili ve 14 Possession, protože samozřejmě, když budete hodně morbidní, vy jste ve 14 Possession mohli jednu z těch postav, po případě obě nechat klidně i zemřít. A hrá to jenom s NPCčkama. Takže ty se vám přesouvají sem, nějak se toho nemusíte obávat, protože hra v případě importu zvýší tu úvodní obtížnost, takže ta hra nebude vysloveně jednodušší. Ono, to, co vám tu hru zjednoduší, budou spíše ty předměty, které si můžete z toho 14 Possession přenést, ale taky to má i svá úskalí, ke kterým já se ještě potom dostanu. Ale jinak já se třeba právě často setkávám, no často, relativně často s tím, že nacházím odkaz, jak řekl bych, odpůrců právě těch importů postav. Právě z toho důvodu, že to rozbíjí obtížnost. Ono typickým příkladem je třeba série Eye of the Beholder, kde ten import máte taky, kde můžete vlastně od té jedničky do té trojky jít s tou samou družinou. Ale čistě mezi námi, ono s obtížností to nijak nehne. Ono, to je prostě jenom takový zdánlivý, mě to přijde. Asi bych musel spíš někde zabřednout do nějaké té diskuze, protože když jsem to hrál, tak tam prostě vidíte, co ty hry umožňují, co neumožňují a největší pokrok třeba v sérii Eye of the Beholder, což vlastně by platilo i pro tu sérii Ravenloftu, uděláte vždycky v tom prvním díle. Protože pak už ten přísun zkušeností, to levelování pomalejší a u Eye of the Beholder je zrovna takový markantní rozdíl, že vy v tom druhém a třetím díle poskočíte vlastně už jenom o strašně malý kousek, třeba o 2-3 levely. Takže i když tam prostě s tou družnou pokračujete, tak nemáte takovou výhodu. Ta výhoda opravdu spočívá jenom v té vaší výbavě. Ale třeba ve dvojce Eye of the Beholder můžete poměrně rychle získat taky velice účinnou výbavu.
Nehledě na to, že když třeba v té dvojici začnete úplně s novou družinou, což já tady třeba v Ravenloftu také předvedu, tak ten pokrok té družiny bude velice rychlý a vy se velice rychle dostanete na tu úroveň, která bude odpovídat tomu importu. Takže oni tyhle ty argumenty proti tomu importu jsou poměrně liché. A já tady tomu asi teď nasadím ještě takovou korunu pomyslnou. Stone Prophet je oproti 14 Possession poměrně jednodušší hra. Takže tady vůbec nemá obtížnost smysl řešit. Ale zase v úvozovkách zase. Dá se tu samozřejmě umřít a poměrně snadno. Tak, já začnu tu novou postavy. Takže Create Characters. Opět mě to přesune ke kartářce. Někam do té podivné mlhy. Na pomezí obou světů. On vůbec ten, ta tvorba postavy je u Dreamforge vždycky tvořena takovým zajímavým způsobem. Mně osobně se potom hodně líbí třeba tvorba postavy v Menzo Beranzanu. Ale ještě v dobách, kdy byl Dreamforge Entertainment jako Event Horizon, tak už ve svých prvotinách, jako byl Dark Spire nebo The Summoning, je ten výběr postavy naznačený, jako už je tam ten náznak toho. Tak, ale namísto krásné zelené barově se objevujeme v poušti Harkiru. Takže už tady máme první velkou změnu. Tak, už je vidět ta grafika, která už šla dopředu, už je to opravdu takové hezčí. A opět si budu tvořit dvě postavy. Jinak hru mám v češtině, takže tady nebudu muset tolik teďko se zaobývat překladem. Navíc je to právě dobrá zpráva pro ty, co se v té angličtině tak trochu plácají a nejsou si jistý, že by chtěli ty hry v té angličtině hrát, tak tohle je velké plus, takže pokud si chcete Ravenloft zahrát, já bych sice doporučil 14 Possession, ale z toho důvodu té lokalizace, ten Stone Prophet, je vidět, že ta hra prostě je oproti Ravenloftu populárnější, když se i namáhali s tím překladem. Takže... Work with me, my God. Show me the way. You have spoken of strangers in Harakir. Tak, krásný vyštanský přízvuk. Tak, já udělám klasiku. Of what race is the outsider? Typicky, trpaslíka. To Harakir. Now, of what class is our visitor? Tak, já to budu hrát zase na dual class, bojovník, klerik. Ono, kleriků ve hře máte možnost si najmout docela celou řadu. Což má své opodstatnění, protože Stone Prophet už přinesl takový menší mikromanagement družiny, kdy už se musíte starat o zásoby vody. Jídla ne, ale vody ano. A řeší se to dobře klerikem, protože klerik má patřičné kouzlo Create Water, které když zakouzíte před spánkem, tak se nemusíte o nic obávat. Takže jakmile máte klerika a navíc vy začínáte podobně jako ve 14 Possession na levelu 5, tady teda ten multiklas začne na levelu 5-5. Samozřejmě odpovídá to počtu potřebných zkušeností, takže tady to vychází zrovna a klerik na levelu 5 už umí právě Create Water. Takže vy ten mikromanagement tím klerikem nabouráte hned z počátku, takže je to takový... Je to věc, kterou ta hra obsahuje, ale při dobrém výběru postavy to nevyužijete a nevyužijete to ani za předpokladu, jestli vyberete dobré parťáky po době těch NPCček. Jinak, když už jsem načal ta NPCčka, já tady, pokud si chci tu hru užít úplně do toho detailu, tak mezi NPCčkama ve Stone Prophetovi chybí mák. A pokud vám chybí mák, tak samozřejmě nemůžete identifikovat předměty. Takže ono, když počítáte s importem postav a chcete pořád mít tu možnost, tak vy musíte už 14 Possession hrát s jednou postavou mága.
anebo tady začnete s novou družinou a toho mága si vytvoříte. Opět stačí mít jenom nějaký multiklas. Tak. Přesvědčení. Ano, přesně tak. What can you show me of this stranger's appearance? Já jsem sice občas hrál tak za různé paladiny, ale pak jsem se to odnaučil a nejlepší legrace je, že sice paladina jsem volil právě kvůli tomu, že nemusíte volit přesvědčení, jelikož to je jedno jediné dané, ale když pak hrajete paladina jako chaotického neutrála, tak to není úplně ono. A man of great presence. Což je bohužel takový můj typický styl hraní. Tak. Volba statistik, takže základní atributy, můžu to tady naeditovat, podobně jako třeba ve 14 Possession, ostatně tohle šlo snad úplně ve všech hrách od Dreamforce Entertainment, a nebo tady budu rerolovat, což je můj způsob, jako jak tvořím postavy, a jediné, co si to musím hlídat, jsou samozřejmě ty hlavní atributy řídící pro ta povolání a ta HPčka, aby tady byly aspoň kolem těch 30. To ostatní neřeším. Jinak tady vidět level 5-5, bojovník 5, klerik 5. Takže já potřebuji nějakou sílu, odolnost a moudrost. Tak, nějak přiměřeně. Nemusí to být samozřejmě maximum, ale... Takhle to párkrát protočím, než mi tady padne něco. Wisdom 16, Constitution 2, ta je malá. Tohle třeba není úplně nejšpatnější. Sice 28 zdraví, no. No, já to nechám. Tak, keep. Jméno. Jo, ono to s každým level upem potom trochu poroste. Tam, kde spíš o ten začátek je, jak moc si ho stížíte, ale když si dá člověk bacha, tak... Jak jsem říkal, ta hra není vysloveně těžká. Ona má několik překvapení, sice v kapse, ale... Hlavně jak se pak dostanete k těm NPCčům, tak můžete ty své postavy dát třeba do zadních řád a využít právě ta NPCčka, která jsou poměrně silná. Tak, tady já vemu půl elfa. Abych se případně vyhnul permanentní smrti u elfa. Jo, protože pokud vám v Ravenloftu umře elf, tak je to přesně podle pravidel, že potřebujete kouzlo Resurrection, ke kterému vy se tady samozřejmě v rámci level upu nikdy nedostanete. A Rise Dead oživí jenom neelfí rasy. Takže když to bude půl elf, tak mám vyhráno, teda doufám. Jo, musíte si pak dávat bacha, aby vám ta postava spíše jenom neumřela. Takže multiklas. To jsem nechtěl zpátky. Now, of what class is our visitor? Já jsem chtěl tady. Zloděj mák. Vy se si ze počátku můžete dostat hodně rychle k NPCčku zloděje. This visitor has a variety of skills, and this is the next. Ale ne všechna NPCčka mi byla třeba sympatická. Tak hotovo. Now, my guards, of what alignment is Takže já si to radši řeším v rámci vlastní družiny. Chaotic good, you say. A bit unpredictable. No jasně. And now, my cards, what can you show me of this stranger's appearance? Jo, já jsem klidně mohl zvolit ten triple class, mohl jsem tam dát i toho bojovníka, ale... A woman, je to celkem jedno. And unafraid. Tak, tady potřebuji nějakou tu dexterity a inteligenci hlavně. A dát si bacha, aby to zdraví nebylo pod 10 zbytečně.
Tak, to není zrovna špatné, takže to nechám. A mám hotovo. A jdeme na intro hry. Now, for the last, reveal to me the fate of these strangers in Harkir. Tak zase to začíná návratem z hlídky, kdy se nad ránem vracíte a jste obeznámeni se situací, že se na pokraji El Turielu objevila ohnivá stěna, která, za kterou je vidět poušť. El Turiel knew of the land called Ha'akir. By signal, by whisper and by hurried order, the word travels. It reaches the bravest in the land. Those bold adventurers who, once more, are called to serve good Lord Delt. Takže chtě nechtě musíte hnedka zase vyrazit, takže se hned odpočinete a protože kapitán stráží vás poslal celou situaci prošetřit. Podívat se, co se děje a přinést zpátky nějaké ty informace. Bohužel, jakmile naši hrdinové překročí bariéru, už není cesty zpět. No questions, my friends. I've heard nothing but questions since dawn, the half of the mine and all unanswered. Before sunrise, fires were lit. Warning fires in the fields of the dead. A farmer and his son wandered in. The gods could better tell us what they've seen, for neither has the courage to speak anymore. Bohužel on ten průnik ohrožuje i samotný El Turiel. That wall of light settled across the horizon. Takže čím dříve tuto záhadu vyřešíme, tím lépe pro místní obyvatelstvo. The city may panic, but not us, eh? It's not for hell riders to wilt the first sign of magic. Hold there! Don't be so eager to bolt off without orders. Ah, I knew you'd be the first here, as ready for death as for a summer dance. But I don't need dead heroes. I need answers. Well, Lord Delt needs them. Well, there are your orders. Get out there, find out what it is, get back alive. And may the gods go with you. A figure lies in the distance. The party dismounts and approaches the struggling form. Jakmile naši hrdinové přejdou bariéru, tak takhle na pokraji v poušti najdou umírající příslušnici kmene Vištany. You are not villagers. The scent of grass. Please, you come from outside this place. Go back. There is no place for you in Harkir. The dagger at my side. Too weak to reach it. A poor legacy. Piotr, my brother. I cannot pass it on to you. Remember, the dagger, a poor legacy for Piotr. To the north, east, the village, Muhar, Teve, my fault, Piotr. I brought this here. Forgive me, my brother. A poor legacy for Piotr. In the space of a breath, El Turiel fades behind them,
The desert surrounds the adventurers, and from it there is no escape. Tak, jak jsem říkal, není cesty zpět. A hned tady máme první úkol. Do vesnice Moharu máme donést zdobenou dýku jejímu bratrovi Piotrovi. Hned nám udala i směr. Jinak Mohar je jediná vesnice, kterou ve Stonepropetovi najdete. Je mnohem menší, než byla třeba Barově ve Štrás Possession, takže mnohem větší důraz je tady kladen na to okolí. Ale jinak pokud třeba jde o ten rozdíl, tak vy tady v rámci té pouště máte dostupné prakticky cokoliv, kamkoliv se dostanete. Nedostanete se akorát třeba z počátku do některých dungeonů, ale poušť si můžete projít hned na počátku, kompletně celou. A opět je tady ten systém těch interních zpráv, takového těch textových informací, které dostáváte, které vám popisují jednak pocity té družiny a komentují různé události. Tak, já si tady musím akorát upravit zase klávesnici, protože se zase hraje nejlépe na té numerické části. Tak, šaty tu nechám. A vemu jenom tu dýku. Jo, tady je třeba vidět, jak tady mám krásně vyskládané ty zásoby vody, které já můžu používat, ale pokud právě zase mám toho klerika, tak tohle je věc, kterou si můžu dovolit nepoužívat. Jinak postavy, které jsou nejblíže tomu středovému panelu, tak to je první řada. Ty krajní postavy pak tvoří zadní řadu. Je tady vidět, že se tady hodně věcí změnilo, třeba menu tady už najdete pod tímhle horovým okem. Takže já když se tady podívám třeba, co má Elmer naučeno za kouzla, takže já to tady můžu takhle právě snadno změnit. Cure disease, to tady je. No, to tak nějak odpovídá. A jinak tady právě vidíte, že Create Water je vlastně kouzlo prvního levelu. Takže tím vám odpadá ten největší problém, který mohl být. Memorize, to se týká kouzelnice Ivy. Takže tady akorát zruším ten Stinking Cloud, přidám to do toho Agnarazorova zapalovače. Třetí level ještě nic, to až o level výše, protože tohle je multipovolání. Které není ještě úplně rovnocené. Tady se podívám na ty levely, tak tady to mám právě, že to je mák level 4, zloděj level 5, takže ještě potřebuji nějaké zkušenosti, abych toho máka vytáhl na level 5. Tak, jinak pokud se podívám na mapu, ta mapa, co se týká, jo, já musím ukázat ještě konkrétně, je taková obdélníková. Já tady takhle východné. Přímo na západ se podívám. A je obklopená právě tou oblastí té ohnivé stěny. Což vypadá potom takhle. Tak když zobrazím mapu, tak tady zobrazí tenhle úsek a kdybych pokračoval dál, tak vlastně ty postavy umřou. Takže já si na tohle musím dávat bacha, abych do té ohnivé stěny příliš nevstupoval. A vydám se takhle někam tím směrem, co ta Ištany říkala. A ještě si teď takhle podeším první souboj. Jo, nepřátelé jsou tady výrazně pomalejší než tomu je Trans Possession, takže i když to vypadá třeba občas tuší, tak ta hra je ve skutečnosti jednodušší díky tomu. Jo, je to třeba proti těm původním bokům ze Strass Possession, je to prostě neporovnatelně jednodušší ta hra. Jo. Ještě nepřítel je dost pomalý. Takže právě ta kompenzace toho hodně rychlého nepřítele z toho prvního dílu. Jinak cokoliv, co tady na té zemi leží, tak tady zůstane ležet, když to necháte.
Jo, všude jsou tu ty zásoby takhle těch vaků, takže ono, i když nemáte nikoho, kdo bude kouzlit Create Water, tak se dá na těch zásobách v pohodě přežít. Ale škoda si tím plácat inventář zase. Jinak se s tom Propetovi jsem poprvé narazil na limit předmětů v nějaké buňce, tady třeba ve stanu. Takže všechno, co v té hře najdete, tak nemůžete skladovat na jednom místě, musíte to skladovat v dvou nějakých třeba dungeonech, nebo právě stanech, které jsou brány taky jako dungeony, abyste si tu hru neschodili díky tomu. Tak, když už tady takhle stán, tak mohl bych jít rovnou do vesnice, ale já ho rovnou naštívím. Protože takhle hned z počátku samozřejmě nám hra do cesty klade první úkol. A ta velká změna v té hře, tu už poznáte třeba i na tom systému dialogů, které jsou teď o něco jináč zpracovány a jsou mnohem interaktivnější. Tak, místní vědma je bohužel nejenom slepá, ale přišla i o jazyk. Jinak Harker je zužovaný faraonskou kletbou, což je hlavní zápletka příběhu, a vy tady potom postupně rozpítáte, co se vlastně přihodilo a jak to potom vyřešit. Tak, tady taková interní úvaha družiny, že možná by tahle situace šla porešit a nějaká cesta, jak věškyně porozumět, bude existovat. S čímž věškyně souhlasí a tak nám do písku krásně nakreslí názornou mapku, kam bychom se měli vydat a kde asi pravděpodobně najdeme řešení tohoto problému. Jinak tohle je iniciační úkol, který musíte splnit, bez něj se v té hře moc daleko nedostanete. A paradoxně se blbě plní, pokud sem importujete družinu a neuvědomíte si, že plnění některých úkolů musíte svoji družinu určitými předměty vybavit, protože by tam tady třeba k tomuhle řešení úkolu je potřeba mít jeden konkrétní předmět na postavě a on ten předmět není nějak výjimečný oproti tomu, co si importovaná družina s sebou přinese. Takže vám tady hrozí, což se stalo právě třeba mně, že ten předmět té postavě nenasadíte, protože si řeknete, proč tam budu dávat něco, když já už mám daleko lepší výbavu. A takhle jsem právě přišel docela nepříjemnou zákysu hned z počátku hry a je takové, má takový hodně blbý pocit, když se zaseknete hned na počátku. Jinak ta hra není složitá, dá se úplně v pohodě zvládnout bez nějakého návodu. Akorát některá ta puzzle trošku teda potrápí, než pochopíte ten jejich význam, nebo ten způsob té interakce. Ale tam já se zrovna nedostanu, tam je třeba onástěné fresky, které jsou sice klasickými 2D objekty, ale ono to třeba máte, on to je ve skutečnosti 3D objekt, do kterého máte třeba něco vložit. Tak. A vydáme se teda po stopách, na který nás tady věštkyně nasměrovala. Takže já nahodím směr východ. Jinak po té poušti je dobré takhle v dosahu, když něco vidíte, ono nepřátelé se třeba dobře dají odhalit sluchem, tak to likvidovat. Aby vám to potom třeba u jiného boje nevpadlo zbytečně dozad. Ono, ty boje jsou sice jednoduché, ale jenom s určitým počtem nepřátel. Ono, jakmile pak máte těch nepřátel hodně a začnu vás třeba obklíčovat. No, tady těch kostí je třeba halda ve skutečnosti. A když je vytáhnu takhle po pár, tak je to bez problémů. Thank you.
mám právě jednoho v boku. Je docela nepříjemná situace. Tak, studnu si obkroužím, protože jakmile by se k ní přiblížil, tak mi to okamžitě pohltí. Jinak tady ty kameny, to jsou vlastně teleporty. Vy po té poušti máte možnost se pohybovat i skrze teleporty, takže nemusíte všude chodit vysloveně pěšky. Jakmile najdete ale patřičný kámen, tak tady třeba takhle leží jeden, tadyhle stone. Tohle je právě teleportační kámen, ale ten znak, který tam máte, musí odpovídat tomu obelisku, který tu je, tady je kolečko. Takže tohle je kámen, který když takhle nechám vemu do ruky, tak je to do vesnice Muharu. Takže já bych se tam takhle mohl snadno dostat, ale není důvod tam zatím do té vesnice chodit, protože já potřebuji nejdřív pořešit to, co se děje tady. Tak, zásoby vody já takhle v pohodě odhodím. Budu potřebovat právě mít místo na jiné předměty. A půjdu se podívat do toho dungeonu. Jinak, než tady najdu něco použitelného, ono to chvíli bude trvat. Takže zpočátku jsem odkázaný jenom na ty základní zbraně. Jinak, co se týká nastavení hry, tady už je dobré, abyste měli emulaci alespoň nějaké té 486, protože ten s tom propety je přece náročnější. Ono to pak není úplně tak plynulé. Takže alespoň nějakých těch 23-24 tisíc cyklů. Tak, tady je další NPCčko, což je ženština, která se tady ukryla omylem v hrobce Nefertity. Ale já ji brát nebudu, ona by se připojila do družiny. A po doprovodu do vesnice se potom zase odpojí, takže zbytečně by mi... Zbytečně by se rozdělovaly zkušenosti ještě i jí. Teda myslím, že to tak bylo. Jinak tady už mám zase takové ty textové zprávy, takže když to dám do ruky, kliknu na to, tak se mi tady takhle objeví takový lehký popis. A takhle začíná vlastně ten příběh, takhle ho odkrýváte. Takže jde vlastně o kletbu faraona Ankhtepotova. Tepota. Takhle. Ankhtepota. Jo, já to nebudu takhle nechávat celý, já se zbytečně nezdržuju. Kdo chce, tak si samozřejmě může to video pauznout, kdy si to pročíst. A já tady jednak... Ne, neudělám, já tady jináč. Já si tady udělám save pozici, abych na to nedojel, kdyby mě náhodou něco skolilo. A přespím. Tak, typicky, pokud mám naučená nějaká léčivá kouzla, tak budou během toho spánku použitá. Tak, nechám to být, ten ukazatel vody, to je právě ta modrá čárečka, to je dobré sledovat. A když spíte v poušti pod horkým sluncem, tak on ubývá hodně rychle. Ale když budete přespávat jenom takhle, tak je to v pohodě. Jo, v noci je spánek vždycky bezpečnější. Tak, tady už mám takhle první tuší nepřátelé. Jo, tady vidět i ta výzva těch dungeonů, už to něco jiného, jsou to právě ty fresky na těch stěnách. Takhle zpočátku hry si ještě musím dát hlavně pozor i na otravu. Protože to je až od dalšího levelu klerikovi dostupné. A jako na potvoru v hrobce Nefertity, nebo tady se jmenuje Neferty, se nacházejí, jo, to je normálně klasický zase vak na víc pozic, tak se tu nachází hadi, který vás můžou otrávit. Jo, už je to slyšet, že tady takhle jsou někde poblíž. No
Když se podívám na mapu, je to klasika známá ze 14 Possession, takže tady máte takhle krásnou automapu. Ve hře se dá samozřejmě nastavit i krokovací pohyb, což třeba při průzkumu pouště je docela na místě. Jinak tady je krásně vidět, že funguje i to natáčení té družiny, takže i na to si musíte dávat bacha. Když se natočíte nesprávnou postavou k nepříteli, tak ta postava to odskáče jako první. Jo, tak tady už jsou třeba hadi takhle, takže tady já si pomůžu. Ať zbytečně neriskuju. Oni se tady takhle budou válet i určitě letvary proti jedu. Jo, to je zrovna ohnivá rezistence, to nepotřebuju. Healing. Tak, tady mám kroužek na klíče. Tohle byla taková krásná věc, která mi tenkrát trošku... Tady je klíč skutečný, ten já tam takhle můžu hnedka umístit. Která mě dost překvapila třeba v Realms of Arcania. Má taková docela zajímavost. Kdy mě vůbec ku podivu nenapadlo, k čemu je Ring Key dobrý. Taková blbost, ale pak jsem měl plný inventář různých klíčů a zbytečně to zabíralo místo. Tak tady mám krásně vidět, kde jsem právě byl. Tady zeleně je to NPCčko, takže já se teď vlastně budu vracet. Asi akorát udělám ještě jeden save. Preventivně. No takhle zpočátku opravdu jako se dá umřít poměrně snadno. Díky těm hadům. Ty ropuchy ani ne, ale ty hadi jsou nepříjemní. Jo, ještě jsem tady někde dostal nějaký útok. Tady je. Já bych si samozřejmě mohl rozsvítit magicky, ale... Jo, tady je právě ta zvířka na ten klíč. Ještě tady někde. Tak. To mám pořešené, takže tady si zapamatuju tu pozici. Kam se budu potřeba dostat. Podívám se tady. Tak. Tady mám nějaký spínač. Který něco otevřel. Nebo odblokoval, těžko říct. Jo, ještě tady, tady. Tady jsem nebyl. Tak, dáme spánek. Jo, ono ještě ten Create Voiter naučený automaticky u té družiny. Tak ona to ta...
postava, která to umí, bude automaticky používat, takže tady bylo je tak ten ukazatel vody se doplnil sám od sebe. Tak, tady máme jeden Eye of Neferty, to je úkolový předmět, který nám pomůže. Tady už je kouzelnický svitek. Featherfall, takže je kvůli pádu, takže já ho takhle překliknu na knihu, čím se ho naučím. Padded Armor, Chainmail. Scale Helm. Všechno, co není potřeba, je dobré zase vyhodit. Obchodování tady moc ve hře není použitelné, takže je zbytečné tady tahat haldu předmětů sebou. Jo, tady se nikam přesto nedostanu, tady mi brání ten ohýnek a je tam ještě ke všemu mříž. Takže já můžu akorát takhle sem. Tak, tady mám nějaký kledický svitek, to je Rise Dead. To nepotřebuju. Tady je další zpráva. How can I explain my affection for Neferty? Já, to je další fáze. Taková pěkná věc. Některé jsou dubované. A fondness near to love. No matter the trouble, she soothed. Tak já to asi takhle zruším. Aby to opravdu zbytečně nezdržovalo. Tak a tady mám právě kámen teleportační s kolečkem, takže ten vede k té hrůce. Jo, ono totiž ten spínač, který já jsem tam v Seplu udělal jednu krásnou věc. On mi tady vypl propadlo, které tu je. Takže já ho zase aktivuju. Které vede o úroveň níže toho dungeonu. Tohle je normálně dvoupatrový dungeon. A teď se mi tady takhle zobrazí takováhle krásná díra. Kterou já můžu samozřejmě vypnout i z té druhé strany. Takže já to uložím. Spadnu tam. Teď pořádám se tady rychle s ropuchama. Vojnou robu. Tak, tady musím dát akorát bacha, protože... Tak, tady je právě spínač, který mi jednak uzavře to propadlo a najdu tady i nějakou cestu odsud dole. Jinak družina tady není nějak limitovaná časem, takže zase spánek, jo, to je teleport právě nahoru, takže spánek je nejlepší způsob, jak si obnovit zdraví, tak. Ať je
se akorát blbě zaměřujou právě. Takže on ten kurzor občas má tendenci, že to chápe jakoby pohyb. Enchant Weapon. Tak, to je velice užitečné kouzlo. Kdy já můžu úroveň zbraně si zvýšit vlastně libovolně, takže jakoukoliv zbraň najdu, tak si z ní můžu udělat potom očarovanou zbraň plus. Až plus 4, myslím, to funguje. Takže když takhle pečlivě prozkoumáváte každý dungeon, tak to je právě přesně ten způsob, jak si tu hru pak třeba výrazně zjednodušit. Jo? A teď se mi tady uzavřela, neuzavřela, tady ta díra je pořád. Nicméně já už tam nemusím. Já už ji teda můžu klidně definitivně uzavřít. Protože to, co jsem chtěl aktivovat, to jsem tam aktivoval. A můžu se vydat takhle dál do hlouby toho dungeonu. Vezmu ten ring key. Tak, tady nebudu plejtvat kouzlem, tady nechám postavu vypítlek tvár. No a takhle vlastně pokračujete dál, je to vlastně takový typický postup, který v těch Ravenloftech je, řešíte různá puzzle, cestu vpřed, přes ty dungeony a... Je to takové hodně zajímavé. Navíc Stone Protect využívá jednu věc, se kterou přišel Menzo Beranzan, protože Menzo Beranzan byl jakoby takový pokus, takový test, jak tu hru ještě více vylepšit, co se týkalo 14 Possession. Takže Menzo Beranzan vyšel mezi 14 Possession a Stone Propetem, takže tady je pak taková krásná věc, že Stone Propet umí využívat i to vertikální členění toho prostoru. To znamená, přijdou chvilky, kdy tady budete potřebovat létat. No, nebudete vysloveně, ono to není úplně nutné, ale pokud chcete vyřešit úplně všechno, co v té hře najdete, tak se bez toho neobejdete. Tak, tady už je krásně vidět, jak jsem někde na spodku dungeonu. Tak, tohle je past, na kterou bych si měl dát bacha. No, ten dungeon je relativně rozlehlej, takže ono... Dělat ho celý nebudu, na to jenom... Jenom takhle nějak dotáhnu té části. Ono, krom těch očí Neferty, kterou tu máte, které tu jsou tu dvě celkem v tom dungeonu. Musíte právě ještě najít způsob, jak komunikovat s tou věškyní. Takže oči mají vrátit sice zrak, ale jazyky musíte navrátit i trošku jináč. Takže... A na to je potřeba opravdu ten dungeon projít celý. A jinak pokud berete tu hru opravdu tak nějak pečlivě tím způsobem, že jdete od nějakého toho dungeonu k jinému, tak ta obtížnost je vlastně pořád víceméně stejná. No, zpočátku, pokud vás postihne otrava, tak samozřejmě nejjednodušší léčba je přes loot. Jinak na poušti jako takové, tam se toho moc ukázat nedá. Tak, Agnazarův žár umím, takže to já tu nechám. A mám tady takhle svitek, nebo pouzdro na svitky, to je užitečná věc.
nějaká přežila. Jo, ten cíl je tady asi vidět. Tady to je takový výkus, kam se nedostanete, ten je daný, to je ten úvod, ale tady se pokračuje pak ještě tímhle s tím. Takže já tady ještě takhle. A nebo já to projdu celé. Tak, pečeť a tepota. To je úkolový předmět, který vzít musíte. Jsou čtyři a celkem nacházíte dvě pečeti. V rámci příběhu se dozvíte potom proč a jak to spolu souvisí. Tak, ringmail mám, takže to už brát nebudu. Nicméně takhle mi krásně pod tím prosvětla helma. Oni ty věci třeba vypadají hezky. Jo, ty předměty jsou takový pestřejší, ale ta užitečnost je sporná. U některých. Tak, já potřebuji tady tudy. Ne, tudy ne, ještě kousek, ještě jedno. Tady ležuje nějaký svitek na stole. Stinking cloud, ten já taky umím. To sebrat nejde. Jo, některé věci jsou prostě jenom tak pro okrasu tady. Takže já to musím projít potom akorát tady. Jo, klerický svitky fakt nemá význam brát. Nějak zamotal. A. Náhrdelník pro štěstí. Tak. Další klíč. Tak, připnu na rinkej, tady mám nějakou helmu. Zase se vyplatí chodit prostě k těm zdem, co nejblíže. Teď jsem jistý, jak mu to bude fungovat. Já mám pocit, že jo, on je tady víc zavčených věcí. Takže sem. Tak, to už umím. Samozřejmě ten úvodní dungeon slouží logicky k tomu, abyste si tady nabrali pokud možno do počátku nějakou tu výbavu a dolů. A když je to hotovo, tak pak vemu tu ženštinu na začátku a dopovodím ji do vesnice. Uf.
Tak. Děláme výměnu. Jinak zase je právě dobré si pak lesníci zvolit třeba nějaký stán, kam si dáte ty klíčové předměty, jak nemusíte nosit třeba všechno vysloveně u sebe. Tak, to je ta past, která tady byla. Ta je tady v těch místech a střílí proti těmhle dveřím. Tak, tam je nějaký mechanismus, který mi tu družinu vrací. Očividně ho nemám jak odpojit. Jo, tady je vidět na zemi plošina. Tak, já přespím. Tak, zase se mi všechno krásně doplní. A popojdu zase dále. Tak, tady je právě pas takhle v tomhle směru. Tak, teď jsem si otevřel tu část, která vede sem. Shield myslím neumím, tak naučím. Tak zase přes nějakou plošinu, co jsem tady našla, po se mi otevřeli dveře dále. Jak jsem říkal, abych samozřejmě mohl teďko zažehnout magické světlo. Ono to význam má. Ale já ho asi nemám ani naučený. Mám naučený. Tak. By tady bylo vidět, jak to funguje. Chill touch, ten myslím umím. Jo. Tak to vyhodím. Tak, kouzelnická hůlka, ta se vždycky bude hodit. Lektvar, ten já asi rovnou takhle použiju. Protection from evil, to myslím umím. Ne, neumím. To byla negativní sféra vlastně. Tak a teď už je vidět zase jeden jediný možný směr. Jo, a to se nesmím otáčet špatně.
A ono se mi to vlastně zavřelo. Tak, teď. Které potvory jsou trošku tuší. Tak, a už se blížím do té části neprozkoumané, kterou tu mám takhle. Jinak samozřejmě jsou tu skryté chodby. Ale to se týká až potom nějakých pozdějších dungeonů, tady toho moc není. A já mám obavy, že tady postava je paralyzovaná. Jsem právě v takové nějaké části, která zdánlivě nikam nevede. Takže je logické, že jsem tady někde něco musel minout. Jo, ona byla asi jako zloděj ukrytá ve stínu, to bude možná. Tak, teď to bude zajímavé. Takže teď tady budu nějakou dobu hledat cestu. Tak, to je další past. Takže teď ho jednak přespím. Světlo. A uložím hru preventivně.
ty červené letvary to jsou ohnivé letvary. Ty jsou pak ve hře užitečné na jednom místě, pokud nemáte patřičná kouzla. Svitek pro kouzelníka. Ice Storm, jasně. Tak, tam je taky žába. Jediná možná cesta, takže to je jasné. Další zpráva, já už teď ani nebudu číst zatím. Když to možná bude zajímavé. Ne, není. Tak to není to, co jsem si myslel. Nejsem právě jistý, jestli je to... tomhle dungeonu nebo někde jinde se pak nachází jako hezká mapka. Tak další oko. Zas tak šikovně. Na celou tu past, ať jsem chtěl nebo nechtěl, takže... musím bojovat s hady. Je tady opravdu hodně. No, občas tam máte takhle, že někam vlezete a tam se objeví takový popostrkávátko, který vás posune a vysloveně vás třeba hodí do nějaké pasti. Jsem udělal základní chybu. Ono bohužel ten boj probíhá. Probíhá i když jsem v inventáři. Takže já si to tady preventivně připravím. Od těch hadů je tady opravdu halda. Takže je potřeba si s tím vypořádat. Což já si ještě můžu samozřejmě zjednodušit tím, že si dám kouzlo Prayer. Čímž ten
vlastní útok hodně posílím. Tady na tom je právě krásně vidět, že ta hra opravdu není nějak přehnaně obtížná. Když začnete mít problém, tak zakouzlíte ochrana nebo posilující kouzla. A je po problému. A tady jsou schody nahoru zase, takže... Většina těch věcí, které se tu nachází, nejsou nějak extra užitečné. A tady je klíčový předmět, který potřebuju. Helma telepatie. Ono z názvu je to asi tak jasné, co by mohla být dobrá, ale říkám, nemáte potřebu nosit někdy předměty, které jsou vám zálimě k ničemu, pokud máte nějakou extra lepší výbavu. Tak, teď bych mohl dungeon opustit, ale já potřebuji ještě to úvodní NPCčko, takže já se pro ně ještě budu vracet. Tak, už jsem na začátku, takže už mám dungeon prolezlý celý. Takže mi takhle hra nabídla právě krásnou zkratku. A co se týká toho úkolu, tak mám vlastně všechno potřebné, abych se mohl teď k té věštkyni vrátit. Tak, tady ještě v rychlosti popovídám. My ankle, it may be broken. I can't tell. Jo, krásný dubbing opravdu. Tak zase já to takhle přeskočím, nebudu. No, my injury speeds me along. Why in a day? No, by the merciful gods. Tak. My thanks to you. Takhle si popovídáte, připojíte ji a vlastně ji dopravíte do vesnice. A ještě dostanete za odměnu takhle svitek. Jo. Nešlechtě z level 0, s tou postavou prakticky nic neuděláte, takhle ji tam dopravíte a ona se od vás odpojí potom. Takže... Tak, teď se otočím zase čistě na západ, půjdu k věštkyni. A abych si s věštkyní mohl promluvit, tak jednak potřebuji mít ty oči Nefertity, nebo Neferty, tady je to trošku jináč. A nesmí za... Jo, za chviličku. A klíčové je tu helmu postavě nasadit, protože bez ní ta nebude fungovat ta možnost toho rozhovoru. Takže já to uložím v rychlosti. Tak, s helmou telepatie už si teď budete moci z věštkyní promluvit. Je to konec tohohle úvodního úkolu, ale nicméně ještě to není úkol, nebo ještě to není dostatečné pro to, abyste mohli plnit tu hlavní příběhovou linku. Ona teď jednak s vámi v věštkyně už bude moci promluvit, ona se vám představí,
Ona kdysi bývala jednou z vysokých kněžek jednoho z těch chrámů a díky očím Neferty vás potom bude moci zavést k dalšímu dungeonu, odkud už se potom odpíchnete přímo v rámci toho hlavního příběhu. A jakmile ten dungeon už pořešíte, tak se před vámi otevře ten klasický open world toho Stone Propeta a budete moci jít takměř kamkoliv, ale pak už si budete moci i vybírat. Nicméně Stone Propet je stejně dělaný takovým způsobem, že postupujete od nějakého dungeonu k nějakému dungeonu, takže úplně tak volně tady zase chodit nemůžete a hlavně podobně jako, no vlastně v Ravenloftu ne, ale podobně jako třeba v jiných hrách, kde to je takhle postavené, tak jste omezení třeba těmi vašimi schopnostmi, nakolik si můžete dovolit porážet tuší a tuší potvory. Takže vy se musíte postupně i přizpůsobovat. A v téhle chvíli já bych to asi už ukončil, tady už opravdu není potom co dalšího ukazovat. A už mě prakticky ani nějak nenapadá, co by se ještě k tomu dalo dodat. Takže já vám každopádně děkuji za pozornost a za výdrž. A příště bych možná zkusil, když už jsem teda u těch Dreamforge Entertainment, podívat se na Menzo Beranzan, aby ta jejich tvorba byla tak nějak kompletní. Tak jo, tak díky a mějte se.